Tak jo, ahoj všem. Je potřeba vysvětlit, co to je diatonická stupnice a chromatická stupnice, jak to spolu souvislí a tak podobně. Nejdřív, co je to vůbec stupnice? Stupnice je nějaká řada, když řeknu, že jsem třeba v C, tak tím myslím, že to je řada od C a je to 7 tónů. Tu těch 7 tónů je vlastně tónina. A tónina je množina tónů, který používám nějakým způsobem. Je jich 7, tak je to heptatonická stupnice. A to C-čko se tam dává, aby to bylo uzavřený. Aby to bylo taky 2x4 tóny, potom si povíme někdy jindy. Každopádně, co znamená ta diatonická? Je to z řečtiny, jako dia a tonos. Něco jako, že skrz tóninu, skrz tóny. Znamená to, že mám nějakou tóninu, která se jmenuje podle svého základního tónu, v tomhle případě C. A já vlastně používám všechny tóny, které s tím Cčkem souvisí podle nějakých intervalových stupňů. Jo? Když se na to podívám prakticky, tak mi tady vychází dva základní kroky. Jeden ten krok spočívá v tom, že přeskočím tuhle tu klávesu nějakou. V tomhle případě černá, ale je to fuk úplně. Takže já mám, tomuhle se říká krok, jo? Nebo rozdíl jednoho tónu. A třeba tady odsud sem, tak jdu na sousední klávesu a krok sousední klávesy je jeden půl tón. Takže já vlastně střídám krok, krok, půl tón, krok, krok, krok a půl tón. A když střídám takhle tóny a půl tóny, tak mi vznikne diatonická stupnice. Samozřejmě, když začnu jinde, třeba tady, tak mi vzniknou, tak se ty půl tóny objeví jinde. A sami slyšíte, že to zní jinak. Tím, jak posouvám ty půltóny, tím mi vznikají různé mody a záleží, jak moc široce vezmu tu definici slova diatonická stupnice. Buď v tom hodně úzkým smyslu mám vlastně jenom dvě možnosti, jak zahrát diatonickou stupnici, takže jako durově, jako durum tvrdé, nebo molově, jako molis měkký. No a v tom obecnějším měřítku, tak se do toho počítá všechny ty ostatní mody. Že začnu ne od C, ale začnu od D, od E, od F a tak dále. Každopádně, pokud teda zahraju stupnici, která má střídá celé tóny a půl tóny, vznikne mi diatonická stupnice. Můžu zahrát stupnici, která není diatonická. Například, když zahraju klasickou molovou C mol stupnici přirozenou, tak je to klasická diatonická stupnice, ale asi víte, že existují takové ty varianty, melodická, harmonická, z určitých harmonických důvodů, který si taky můžeme časem prozradit. Každopádně, pokud zahraju harmonickou C-mol, tak vidím, že tady mám krok, který je víc než jeden tón celý. Je to vlastně augmented, jak to říkám česky, zvětšený krok prostě. A v ten moment, pokud použiju tohle ten zvětšený krok, tak už to není půl tón nebo celý tón a jsem tak mimo rámec diatonické stupnice nebo diatonické tóniny. To stejné platí pro různý chromatický stupnice. Jo, taky nestřídám tam celé tóny, půl tóny v tom systému, jakým jsem řekl předtím, není to diatonická stupnice. Tak, takže ještě jedno rezumé nějaký, jde o to, při diatonických stupnicích, že se střídají celé tóny nebo půl tóny a musí se to zachovat neustále. Pokud teď začnu třeba v jiném tónu, třeba v háčku, tak když jsem začal v tom Cčku, tak vidím, že jsem udělal krok, krok, půl tón, krok, krok, krok a půl tón. Nebo tón, tón, tón a půl tón. Když to stejný, tu stejnou šablonu zachovám od toho háčka, tak mi to vyjde taky krok, krok, půl krok, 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 půl krok. No a vyjde mi vlastně a zní to úplně normálně jako běžná stupnice nebo tónina a akorát je to od háčka. A vidíte, že jsem použil samozřejmě mnohem víc jiných kláves než v tom Cčku, protože to tak prostě vyjde. Tou stavbou toho klavíru, jak jsou vlastně ty základní tóny bílý a všechny ty křížky a Bčka v těch základních pět té pentatonice, tak je odvoděno jako černý klávesy. Na kytaře je to prostě sousední pražec. Tam nepoznáte, co je co, pokud nevíte přesně tu pozici. Že?
Tak, to je asi všechno. Příště se podíváme na tetrachordy a podíváme se na nějaké základní harmonické věci ohledně toho, co se s tím dá dělat, jak fungují ty mody, jak souvisí tetrachordy s mody, jak vytvořit vlastně mody na základě tetrachordů nebo na základě nějakého základního posunu, ať už chromatického nebo diatonického, teď už víme, co to je. A tak. Takže díky za pozornost a zase někdy. Čau.